Dobrý den všem. Vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky v rámci projektu SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnešním webinářem na téma využití deskových her v hodinách anglického jazyka projektu SIPO nás provedou Pavla a Jakub Puškášovi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zeptám se, jak se vás napadlo využít deskové hry ve výuce? Kde se vzal ten nápad? Aha. Tak, já jsem se původně připravoval úplně na jinou otázku, ale napadlo mě to proto, že jsem chtěl obohatit zdroje. Jo, ať už pracujeme s učebnicemi, s jednodušenou četbou, s jakýmikoliv dalšími alternativními zdroji, tak jsem chtěl do toho přinést ještě něco víc a deskovky byla ta volba. Deskovky byla ta volba. Deskovky byla, to byla nějaká součást mého dětství, říkám si, kde člověka jako učitele vlastně přijde poprvé jako do kontaktu s deskovými hrami. Je to, má souvisí to nějak třeba s osobním životem? Teď mě napadá s rodinným životem. Ano, určitě souvisí. Začali jsme určitě ty deskovky hrát v mnohem větší míře, když děti naše vlastní tomu začaly tak víc rozumět, měli věk na určitou tu deskovou hru, takže určitě to souvisí s tím, že deskové hry hrajeme s dětmi. Rozumím, tak trošku jsem to tušila. Děkuji moc, děkuji za krátkou. Teď na úvodní otázku a nyní mi dovolte, abych se za projekt SIPO rozloučila. Předávám vám slovo, přeji, ať se webinář vydaří a krásný zbytek dne. Děkuju, nashledanou. Děkuji. Tak tady vidíte jenom outline naší prezentace. Nejdřív se představíme, kdo jsme. Podíváme se na několik důvodů, proč hrát deskové hry. Pak od nás dostanete, tuším, že 21 typů na konkrétní hry. A pak už se podíváme na téma, jak s deskovými hrami začít, jak je hledat, jak je uvést do třídy a do výuky. Nakonec se podíváme na jeden konkrétní příklad hledání her s ohledem na Clio. Tak, teď se vám představí Pavla. Takže moje jméno je teda Pavla Puškášová. Působím jako vyučující na první základní škole na Pajedla. Učím především angličtinu, letos nově i jazykovou přípravu cizinců. Dále jsem zapojená do projektu SIPO. Jsem členem krajského metodického kabinetu cizí jazyky. Takže z toho titulu jsem si dovolila i přednášet tady ten webinář. No a potom ještě tak trošku mimo ten svůj pedagogický obor nebo mimo tu aprobaci vedu zájmový kroužek pro děti. Tak a pár slov o mně. Tři věci. Jednak je to bilingvní výchova dětí. Od malička se dětem věnuju a mluvím na ně jenom anglicky. Dále působím už 3 roky na SIO škole a v současnosti si užívám rodičovskou dovolenou. A taky jsem vášnivý fotograf a kameraman. Tady toto je naprosto smyšlený koláčový diagram, který jsem od nikud nevzal. Jenom jsem si ho tak vytvořil a měl by jako demonstrovat moji představu o deskovkách a to, jakou tvoří část výuky. Jo, považuji to jenom jako další nástroj k rozvoji jazykových dovedností vedle aplikací, učebnice, zjednodušené četby nebo počítačových her. Tak to je jenom tak jako na úvod. A pak se můžeme zamyslet, proč vůbec teda deskové hry zařazovat do výuky. Tak jsme si udělali takový brainstorming a vyšlo nám z toho toto. Já to jenom okomentuju z pohledu jako hodinových ručiček od zhora. Tak jednak deskovky samozřejmě můžou mít přínos ten, že nám pomáhají v učení, že máme nějaký jazykový cíl a pomáhají nám rozvíjet slovní zásobu nebo procvičovat gramatiku. Také vedle toho můžou rozvíjet dovednosti, ať už strategické kreativní myšlení, nebo taky například porozumění návodu a jakési jeho vykonání. No, u složitějších her tomu
může být klidně 20 minut, 3 čtvrtě hodina nebo i hodina, jo? Jako, než člověk porozumí pravidlům a načte si je. Další je jakási změna, jo? Že deskovky a to, že hrajeme s dětmi, vnese do naší výuky jakousi změnu, příjemné osvěžení. Taky můžou rozvíjet vztahy a určitě rozvíjejí mezi dětmi, pokud ty deskovky správně hrajeme. Jsou různé deskovky, které podporují spolupráci mezi žáky nebo jim dávají příležitost vyjednávat. Také přinášejí žákům jakési společné zážitky. Jo, mají na co vzpomínat, zažívají ve výuce tím pádem něco hezkého a vaše hodiny to tak dělá atraktivnějšími. A v neposlední řadě jde o jakýsi relax, radost, zábavu a něco příjemného, na co se třeba děti budou těšit. Já se vracím, to je ono. Tak, ale my jdeme dál. Tady ještě to samé jenom řečeno anglicky. Vidím, že můj brainstorming napadl i paní Jackie Gersteinovou. Teď bychom vám už rádi představili našich 21 typů na deskovky, které můžete využít ve výuce. A já předávám slovo Pavle. A ještě než Pavla začne, tak nám prosím do chatu napište, kterou deskovku hrajete ve škole nejraději. A zatímco Pavla bude mluvit, tak já ten chat budu sledovat a budu to číst. Tak, já jsem si tady dovolila úplně začít s takovým tím nejzákladnějším, co máme, a je to Pexiso. Samozřejmě Pexiso s žáky můžeme hrát, že proč ne, ale já jsem tady chtěla uvést to, že vlastně i taková obyčejná hra se dá použít v hodině a nemusím na to nic chystat, prostě vezmu balíček Pexisa a je to úplně obyčejná pair-up activity, to znamená, já jsem si tady vybrala zrovna tady to retro konkrétní, protože ho opravdu mám. A je to, jsou tam různé nástroje pracovní. Nejde o to, aby žáci ty nástroje znali, jako anglicky, jak se to řekne. Protože ani já sama nevím, jak se to řekne česky, ne tak anglicky. Jde o to, že žáci dostanou, každý dostane jednu kartičku, oni musí najít tu svou dvojici, takže musí to nějak popsat, k čemu si myslí, že se to používají, nebo jakou to má barvu, z čeho je to vyrobené. Takže výhoda je ta, že k tomu můžete použít i postrácené Pexiso, máte třeba jenom zbytek nějakých obrázků, vezmete do hodiny, použijete na začátku, uděláte z toho pair-up aktivitu, to znamená na to, aby si děcka našli stejnou dvojici, musí u toho samozřejmě mluvit jenom anglicky a nesmí si ty obrázky ukazovat. A tak to vytvoříte, vy vytvoříte dvojice a máte to takový zároveň icebreaker a klidně nějaký úvod nějaké párové aktivity. Takže třeba Pexiso v hodině. Pak tady mám příklad Brainboxu. Myslím si, že Brainbox je docela známá hra. My po škole máme těch Brainboxů různých na matematiku, na světové státy. Tady, já mám konkrétně tady ten do angličtiny. Je to skvělé, že děcka mají rádi, znají tu pohádkovou postavičku, že Pepinu, mají to docela rádi i na druhém stupni. Má to docela hezké obrázky, tady to možná vidíte. Jo, tady jsou ty kartičky vidět líp. Prostě na každém tom obrázku se něco děje, je tam text k tomu, no a samozřejmě z druhé strany jsou ty otázky. Kdo to nezná, tak jenom rychle řeknu, že děcka mají 20 vteřin zhruba na prohlížení toho obrázku, pak ho musí otočit a na druhé straně je 6 otázek, které oni si vylosují hodem kostky a která ta otázka jim padne a oni na ní odpoví správně, tak si tu kartičku můžou nechat, když odpoví špatně, tak si tu kartičku nenechávají. Samozřejmě jde to hrát jako Brainbox podle těch pravidel. Já jsem to třeba dneska využila jenom na to, že jsme procvičovali se šestákama present continuous, takže jenom žáci dostanou kartičky, každý
může mluvit třeba minutu o té svoji a musí vytvořit co nejvíc vět na přítomný průběhový čas, pak se přehodí kartičky nebo se přehodí dvojice. Takže nemusíme to hrát jenom podle těch pravidel, ale jsou to vlastně docela pěkné obrázky jenom na třeba mluvení, na nějakou speaking activity. A pak je tady timeline. Tady jsem se pokusila vyfotit ty kartičky, jak to vypadá. Tak je to vlastně velice jednoduchá hra. Stačí žákům k tomu znalost pár slovíček, třeba úplně nejjednodušší mi přijde before, after, nebo třeba first, second, third, podle toho, kolik žáků to hraje. Jde o to, že z jedné strany je ta kartička, je obrázek a je tam krátký popis něčeho, třeba invention of the pencil sharpener nebo founding of the first village. Ta slovní zásoba není těžká, to invention se tam opakuje, takže to slovíčko invention se naučí hned. Ten obrázek vám k tomu pomůže a jde o to vlastně, že jenom žáci typujou, která z těch událostí se podle nich stala dřív v historii. A oni, když tu kartičku otočí, tak na druhé straně je vlastně ta odpověď. Ten rok nebo přibližné to datum, kdy se ta událost stala. Takže můžete to využít jenom na to, že třeba dvojice se baví o tom, který z těch událostí se stala dřív. Nebo klidně větší skupina skládají ty kartičky jednu za druhou, jo, jak si myslí, že to šlo po pořadě. Nebo klidně celá třída uděláte nějakou časovou osu na tabuli, žáci tam různě přidělávají ty svoje kartičky, nebo se můžou bavit o tom, co si myslí, nebo to můžete udělat na týmy, určitě s tím jde vymyslet spousta aktivit. Je to docela dobré, pokud třeba děláte klil dějepisový, tak takové osvěžení hodiny dějepisu, klilová aktivita. Takže tady ta hra, timeline se to jmenuje. Jo, takhle to teda. A potom tady největší klasika asi, Scrabble. Já si myslím, že pro žáky základní školy, kde teda učím já, je Scrabble klasicky docela náročný. Mně přijde jednodušší ten karetní, takže pokud nehrajete, tak doporučuji začít tím karetním, protože tam nemáte omezení té hrací plochy. Takže složíte dvě lavice třeba a žáci, nebo na zem klidně, a žáci si to skládají, ty slovíčka a nemají tam žádné prostorové omezení. Já jsem to třeba hrála se šestákama, jako s nejmladší skupinou, a je to vlastně dobré, že můžete hrát takové ty úplně krátké dvoj písmené slovíčka, jako předložky, nebo různé tvary slovesa být, třeba is, že, nebo on, off. Je to docela, myslím si, že se nám to docela dařilo, i když jsem si myslela, že třeba pro šestáky to bude těžké, ale docela mě překvapilo, že to zvládali. Nemusíte ty originální karty kupovat, ono je hrozně, je toho plný internet, když si dáte něco jako printable Scrabble letters, tak to nemáte jako samozřejmě tu originální hru, že to vás nenavádím k nějakému nekalému stahování, ale vám stačí vlastně kartička s tím písmenem a tam máte tu bodovou hodnotu toho písmena. Nevím, jestli to vidíte, Jakub se vám to teďka snaží ukazovat na té kameře. Prostě písmenka s bodovým ohodnocením a zalaminujete si to a ono se vám to potom hodí i na jiné aktivity, třeba já když je hezky, jdeme s dětskama ven, každý dostane jedno písmenko, si vylosuje a musí najít venku třeba předmět, který začíná právě na toto písmeno. Takže zalaminované písmenka abecedy se hodí určitě jen tak. Potom tady mám příklad takové vyprávěcí hry, jmenuje se to Once Upon a Time. Je to asi méně známá karetní hra, je to na vyprávění příběhu. V originální verzi se snažíte dobrat konkrétnímu konci, který je daný vaší kartou. To znamená, vy dostanete kartu s koncem a vy se snažíte ten příběh dostat do toho vašeho konce. A tím, jak každý má ten konec jiný, tak vlastně ti soupeři se snaží tu hru
zavést tím směrem, který oni chtějí, ale dá se to využít jen tak na vyprávění příběhů. Tady mám příklady těch karet, jak to vypadá. Jo, máte tam třeba princes, nějaké postavy tam máte. Máte tam death, máte tam kingdom, sword, nebo disguise, jako přídavné jméno. Pak tam máte třeba kartičku přerušení, že někdo toho vyprávějícího v tom příběhu přeruší. Takže nemusíte to hrát podle pravidel. Já jsem to upřímně podle pravidel s dětskama nikdy nehrála. Mi to přijde dost složité a svazující, ale prostě ve skupině každému rozdáte pár karet a oni jenom vypráví ten příběh. Takže určitě dobré na past simple. Dávají ty karty tak, jak je mají, můžou se buď střídat, nebo se předbíhat v tom, kdo se dřív zbaví těch svých karet, aby ten příběh měl nějakou hlavu a patu. No a ta slovní zásoba je tam teda typicky pohádková, jo? Takže ta witch, princess, kingdom, knight, sword a tak dále. Potom je tady piktománia, to si myslím, že je známé docela. Je to, řekla bych, taková typická hra na procvičování slovní zásoby. Jsou tam, takhle to vypadá, jsou tam takové kartičky, na kterých jsou slovíčka, která jsou jakoby hodně příbuzná, nejsou to úplně synonyma, ale ta slovní zásoba je tam jakoby taková monotématická vždycky na té jedné kartičce, takže je to takové na procvičování. No, je to hodně na slovní zásobu. Je tam výhoda ta, že všichni hráči kreslí zároveň. Jo? Vám ta karta určí, který ten obrázek vy konkrétně musíte kreslit. Všichni hráči kreslí zároveň a pak vy typujete, které to slovíčko kreslil váš soupeř a soupeři potom typují, které to slovíčko jste kreslili vy a na základě toho, kdo se líp trefí nebo kdo líp nakreslí ten obrázek, získáváte různé body. A podle toho buď vítězíte, nebo prohráváte. Další hra, Decrypto. Zase takhle vypadá nějaké to rozložení. Máte tam 4 náhodně vybraná slovíčka z velké slovní zásoby. A máte tam číselný kód, který vy se snažíte předat svým soupeřům. To znamená, vy se jim to slovíčko snažíte vysvětlit. Ale zároveň předat svým spoluhráčům, takže těm to chcete vysvětlit, ale zároveň se snažíte zabránit tomu, aby to vaši protihráči uhodli. Já se omlouvám, teda, že to říkám jen tak strašně nahrubo, jo, ale téměř každá ta hra, o které já tady mluvím, má výborně vysvětlené pravidla na YouTube. Zabere to asi 3 minuty, to video jejich, mají to krásně graficky zpracované. Mně by to trvalo 10 minut, než bych se tady s tím vykoktala. Takže já se vám spíš snažím ty hry jednotlivé za sebou říkat. Jo, třeba co mám odzkoušené ve svých hodinách, co je fakt dobré. Takže říkám, omlouvám se teda, že to tak hrnu jedno za druhým, ale myslím si, že to video z toho YouTube i s tou grafickou, s tím grafickým zpracováním vám dá mnohem víc, než kdybych já to tady složitě 20 minut vysvětlovala jednu tu hru. A stejně pokud to nemáte v ruce, tak by to asi nebylo moc srozumitelné pro vás. Takže pokud je to moc složité, omlouvám se, říkám, YouTube vám určitě poradí lépe. Toto je výborná hra, jmenuje se to Word Words. Je to skvělé v tom, že to může hrát až 20 hráčů tady v té verzi. Ono je jich víc verzí. Já mám opravdu tady tu 20-hráčovou. Kupovala jsem to s tím záměrem, že to opravdu budeme chtít hrát v těch hodinách, jako v tolika lidech i. Myslím, že maximum jsme zatím dávali 13. Já nemám ty skupiny jazykové tolik početné. Takže výhoda, pokud chcete hrát s celou skupinou najednou. Je to tak, že ta karta, vidíte tam, že jsou tam nějaký werewolf, villager, mayor. Ta karta vám určí identitu vaši tajnou, kterou vy se snažíte nevyzradit. Hlavní postavou té hry je mayor, který zná tajné slovo, který je jediný z celé té hry. A vy jako ostatní hráči
se snažíte to tajné slovo uhodnout a musíte klást otázky na ano, ne, takže yes, no questions. Ten starosta může říkat jenom yes, no. Takže výborné na tvorbu otázek. S osmákama úplně v pohodě jsem to hrála. Nebála bych se i s mladšíma. No. Patří k tomu ještě aplikace, kterou si normálně stáhnete do mobilu nebo do tabletu a ta aplikace vám určí to tajné slovo, které v té hře hádáte, které zná jenom ten starosta. A ta aplikace vám zároveň říká v angličtině, taky dobré na poslech, ta aplikace vám zároveň říká, co která ta postava v té hře má udělat. Takže ostatní jakoby spí. Ono to trošičku připomíná městečko Palermo, ale je tam velká výhoda toho hádání, toho tajného slova. Takže na speaking, na tvoření otázek je to výborná hra. Takže říkám, městečko spí a pak potom ta aplikace vám říká, které ty jednotlivé postavy se probudí. Takže je to výborné, že děcka ví, co mají dělat, nemusíte jim to nějak složitě vysvětlovat. A mají to hrozně rádi, tady tu hru. Jenga Tower jsem tam vložila proto, že tuhle hru určitě znáte. Teda doufám, já to beru tak automaticky. Je to tak, že vytahujete ty kostičky ze spodu a dáváte je na to horní patro a komu ta věž spadne, tak prohrál vlastně. Tady to je příklad, tady bych se vám snažila popsat příklad toho, jak taková obyčejná hra s kostkama, u které většinou nemluvíte, anebo mluvíte česky, jde napasovat na anglickou hodinu. Vy vlastně uděláte jenom to, že ty kostičky si popíšete. Pokud si je nechcete ničit, tak je polepíte nějakýma malinkýma lístečkama a na každou tu kostku napíšete číslo. Je jich tam moc, takže nemusíte číslovat všechny. Ale ti žáci si vytáhnou vždycky jednu kostku z té věže, tak aby jim nespadla. A to číslo té kostky, oni vlastně si přečtou a k tomu číslu vy máte přiřazený seznam otázek. A na ten seznam těch otázek vy můžete napsat úplně cokoliv. Vy si tam můžete napsat slovíčka, vy si tam můžete napsat nějaké otázky, na které oni musí odpovídat, nebo oni sami musí vytvořit otázky podle něčeho. Jo, podle těch nápověd. Prostě vy na ten seznam těch čísel můžete napsat úplně cokoliv. Stačí vám k tomu třeba do každé skupiny si udělat jeden seznam, když procvičujete, já nevím, minulý čas, tak si uděláte seznam na minulý čas, když chcete slovíčka, uděláte si seznam na slovíčka. A tu sadu kostek máte furt stejnou a jenom podle toho čísla, které ten žák si vytáhne a když odpoví správně tu otázku, tak si tu kostičku může nechat nebo to můžete hrát na body. Prostě můžete si s tím dělat, co chcete. Je to příklad toho, jak prostě obyčejná hra, která by vás třeba ani nenapadla, jde využít, jde přetvořit na to, jak si s ní hrát v hodině anglického jazyka. No a to samé vlastně je Time's Up. Pokud neznáte, tak v rychlosti vysvětlím. Dá se to koupit jako hotová desková hra, ale zrovna toto je jedna z těch her, kterou vůbec kupovat nemusíte, protože vám k tomu stačí papírky nastřihané, tuška, nějaký klobouk nebo nějaká nádoba a stopky. To jsou opravdu jenom tady čtyři věci, co vy potřebujete k té hře. A vy si tu hru vytvoříte úplně sami, a vy to nemusíte dělat ani jako učitel, ale vytvoří vám to ti vaši žáci. Vy jim rozdáte papírky a řeknete jim, jaké téma na ty papírky mají napsat. To znamená, my jsme to třeba hráli před Vánocema, dali jsme si téma Christmas. Každý žák na ten papírek napsal jedno slovo. Pokud máte, je lepší, když třeba jeden ten žák napíše ty slova minimálně tři, ale na každý papírek zvlášť. Jo, takže na jeden papírek napíšu třeba Santa, na druhý napíšu reindeer, na třetí napíšu snowflake. Jo? Všechny ty papírky poskládám, všichni poskládají a hodí to do toho klobouku nebo do nějaké té společné nádoby. Pak se udělají dvojice nebo trojice žáků a oni si postupně v časovém limitu jedna minuta ty papírky z toho klobouku táhají. Takže jeden žák vytáhne ten papírek a těm svým
spoluhráčům v tom časovém limitu 1 minuta vysvětluje to slovíčko. Dobré je, nebo vtip je třeba i v tom, že ti žáci klidně těch slovíček, třeba Santa může být 3x, jo? Klidně se to slovíčko může opakovat, to není nějak omezené. Prostě oni vysvětlují to slovíčko a ti kamarádi, spoluhráči, jejich se to snaží v tom časovém limitu 1 minuta uhodnout. Když uhodnou za tu minutu 5 slovíček, můžou klidně 5, když uhodnou jenom 1 nebo nikdy neuhodnou nic. To, co se neuhodne, se vrací do klobouku a ta další skupina má zase minutu na to, aby těch slovíček uhodla co nejvíc. Takhle postupně to projdete, vytaháte všechny ty papírky z toho klobouku a spočítáte si body, jo? Každá skupina kolik bodů získala. Pak ty papírky se tam všechny vrátí zpátky do toho klobouku a hraje se druhé kolo, kde už vy to slovíčko popisujete, můžete popsat jenom 2 slovy. To znamená, vy můžete říct jenom 2 anglická slova, abyste popsali to slovíčko na tom papíře. Je to jednodušší v tom, že už všichni ví, která ta slovíčka tam byla. Je to trošku složitější v tom, že některé prostě jdou těžko popsat jenom 2 slovy, ale děcka vymýšlejí úžasné kreativní způsoby, jak se tomu slovíčku dobrat. Takže je to ohromná sranda. A někdy zbývá i čas, když máte šikovnou skupinu, tak zbývá čas i na 3. kolo, kdy se to předvádí, to slovo už jenom pantomimou. No a opravdu, když si koupíte tu hru deskovou Time's Up, tak to, takhle se to hraje, ale vy k tomu vlastně konkrétně tady k této nic nepotřebujete a vytvoříte si to na jakékoliv téma, které vy zrovna chcete procvičovat. No, je to úžasné, děcka to hrozně baví. A pak bych vám tady ještě chtěla nazdílet, jestli znáte aplikaci Genially, tak já bych vám chtěla nazdílet ještě příklad jedné hry, co jsem tvořila tady právě v tomto. Já vám to krátce představím, nevím, jestli to všichni znáte, to Genially. Je to prostě normálně takhle na stránkách genial.ly. Si založíte účet, zase tam máte různé možnosti, jenom free verze nebo nějaké placené. Já jsem tohle dělala jenom ve free verzi. Jestli znáte Canvu, je to trošku podobné, ale je tam víc interaktivních prvků. No? Takže my jsme třeba před Vánocema jsem vytvářela tady tu hru, tady v tom programku, nebo v té apce, v tom Genially. A byla to hra na procvičování, tohle bylo, myslím, jo, pro 7. tam mám napsané. A byla to hra na procvičování slovní zásoby Vánoc, ale i různých gramatických jevů, které my jsme zatím od září třeba probrali. Takže tam byly příklady past simple, byly tam nějaká slovní zásoba, co jsme do té doby brali. Nebudu to moc okecávat, já vám to asi radši ukážu, jak to vypadá. Takže vlastně rozdělili jsme se jako ve skupině, v té třídě jsme se rozdělili do 6 skupin a každá ta skupina dostala jakoby svého panáčka. Představte si tady ty postavičky jako pinčlíky na nějaké deskové hře. No. Takže vyšlo nám to třeba na 2 nebo na 3. Hráli jsme to s interaktivní tabuli, takže každá ta skupina přijde, tady jedním klikem zalosuje tady tu kostku, jako by hodili kostkou, vyjde jim číslo 2, takže začínají skupina Santové, přejdou na poličku číslo 2 a musí tady tím klikem na tady ten modrý puntík rozkliknout otázku a tady třeba zrovna byla na past simple, jo? Takže museli odpovědět správně na tuto otázku, vytvořit správný minulý čas tady té věty. Když se jim to podařilo, zůstali na tom poličku 2. Když se jim to nepodařilo, museli se vrátit na to poličko, ze kterého vyšli. No, pak byla na řadě skupina Reindeers, takže zase přišli, hodili tou kostkou. Teď se mi podařilo stejné číslo, to je jedno. Třeba přišli na poličko číslo 4, jo, 6, která hodili tady, pardon. Rozklikli si tady tu otázku, zase příklad minulého času, ale dávala jsem tam třeba i
nějaké obrázky. Jo, tady máme třeba druhý a třetí tvar, stupeň přídavného jména. Tady jsem dávala nějaké obrázky vánoční. Tady máme třeba sáně. Jo, že klikám to moc rychle, pardon. Jo, takže museli říct, jak se řeknou anglicky, třeba sáně. A tak. Takže je to, nebudu říkat, že to není časově náročné, jo. Vytvářela jsem to třeba hodinu, tady tu hru. Na druhou stranu, když už tady ten template mám vytvořený, tak potom už, kdybych to chtěla použít znovu, nebo na jinou třídu, nebo přeházet ty otázky, tak už mi to nezabere tolik. Jo, že jiné třídě chci dát jinou sadu otázek, tak, tak si to tak poměním. Takže pokud znáte Genially, dá se tam vytvořit i taková hra, super. Pokud neznáte, tak zkuste projít. Je tam opravdu spousta té interakce. Pokud máte interaktivní tabuli ve vašich školách, třídách, tak se to na tom nějak krásně hrát. A děcka to docela vyhecovalo, nakonec to bylo opravdu závod o to, kdo to do toho cíle přijde první. Takže to je tady, tady bych řekla na závěr. Příklad deskové hry, která se nehraje úplně na desce, ale na interaktivní tabuli. Tak já ještě dokončím pár typů na deskové hry, pak se podíváme na to, jak deskovky vyhledat, jak vybrat tu správnou a jak je zařadit do výuky, když o tom už vlastně Pavla hodně mluvila. Snacks and letters jste hodně uváděli i v tom chatu, takže počítám s tím, že znáte. A tady jenom odkaz, kde jsem našel template, který si můžete stáhnout a vytisknout, takže nemusíte nic kupovat. A tak podobně, jak Pavla prezentovala Jengu, že na jednotlivých dílcích Jengy byly čísla, tak i na těch snacks and letters máte čísla a za těmi čísly děti můžou najít různou slovní zásobu nebo otázky nebo úkoly podle toho, jaké téma zrovna probíráte, co potřebujete procvičit. Tak, další takový příklad hry, kterou nemusíte kupovat, ale můžete si vyrobit sami, je tady to, co vidíte na slajdu. Zároveň na druhé kameře jde vidět krabice Kuřecí olympiáda. Já mám tuhle kameru. Je to určitě hra, kterou můžete pořídit, ale vlastně nabízí jenom jakési téma Velikonoc. A co vám chci navrhnout já, je, že si vytisknete kartičky k tomu, co potřebujete procvičovat. Tady jsem si na tom slajdu představuju kartičky nějakých akcí, jako sailing, running, cycling, cooking, swimming. A je potřeba si ty kartičky, každou kartičku vytisknout třikrát. A mám tady celkem 12 sloves. Prvních 12 vidíte uprostřed a jsou otočené. Tato hra funguje jako Pexeso a hráč se snaží pohybovat se svou figurkou kolem dokola po směru hodinových ručiček. Hráči začínají takhle rozstřelení, je mezi nima mezera 5 políček. Vidíte ty figurky naznačené těmi legovými postavičkami. Hráč, aby se posunul z jednoho políčka na druhé, tak na to políčko, na které se chce posunout, tak stejný symbol se snaží najít na těch zakrytých kartičkách uprostřed. Jo, takže aby se třeba posunula ta, řekněme, červená postavička, která je úplně nahoře, aby se posunula na políčko running, tak musí to samé najít na kartičkách uprostřed. No a pak by třeba podle zadání řekla jenom to slovíčko nebo celou větu, nebo byste to použili na budoucí čas, minulý čas, nepřímou řeč, to už je na vás podle toho, co potřebujete procvičovat. Důležité je vytisknout si každou kartičku ve třech vyhotoveních, abyste jednu kopii dali do prostřed a skryli a ty další dvě kopie budou sloužit jako políčka, po kterých se ty postavičky pohybují a budou kolem dokola.
takhle, jak je to naznačené na tom slajdu. Na dalším slajdu tady mám doporučení uživatelů, které jsem sesbíral různě z facebookových skupin a právě odkazy na ty skupiny uvidíte i později. Sami jste zmiňovali TikTok Boom, Story Cubes i Dixit, takže se tady moc tím nebudu zabývat. Kdyby bylo potřeba, tak třeba píšte do chatu nebo mě kontaktujte na tom e-mailu, který vidíte na konci prezentace. A k Dixitu se vrátím později a This War of Mine jenom rychle okomentuju. Tady vidíte screenshot z nového článku. This War of Mine míří oficiálně do polských škol. Takže je to určitě hra, kterou můžete využít se staršími dětmi v hodině nějakého klilového dějepisu, nebo prostě když se v angličtině věnujete nějakým vážnějším tématům. Tak, protože čas tlačí, tak já malinko zrychlím. A další tip na hru máme Trap Words. Možná ani nemusíme ukazovat krabici. Hra funguje na bázi tabů, že váš tým má hádat slovíčko, které vám učí hra, a od protějšího týmu máte navržené zakázané slova, které při vysvětlování nesmíte použít. A jakmile nějaké z těch zakázaných slov řeknete, tak jste šlápli do pasti a váš tým se neposouvá dál ve hře. Takže je to klasické tabu, které znáte pravděpodobně z výuky. Dobré, Pavla řeší chat. A výhoda tady té hry je, že je to rozšířené o to fantasy prostředí a že to není prostě jenom suchá kartička ze slovíčky, ale že tam máte i fantasy postavičky a fantasy nestvůry, kterým se musíte postavit právě jako za využití tohoto principu. Anglická verze je dostupná na českých e-shopech a je za nějakých 450 korun. Doporučuji koupit, stojí to za to. Tady znovu uvádím ten brainstorming a to, proč vlastně zařazujeme ty deskovky. A to proto, že tady zazněly různé deskovky, které třeba procvičují konkrétní slovní zásobu, konkrétní gramatiku, ať už je to ta Jenga nebo ta kuřecí olympiáda, nebo to Geniali. Ale zároveň můžeme používat deskovky, kde ten cílový jazyk třeba není tak jasný nebo tak uchopitelný a může nám třeba víc jít o ten odpočinek nebo o rozvíjení těch vztahů. Budu postupně tady k tomu typu her směřovat. Jeden takový příklad jsou Zombie Kids. Tady hodně rozvíjíme spolupráci. Jo, děti hrají proti hře a snaží se vyčistit školu od zombíků. Musí přitom spolupracovat. Pokud nebudou komunikovat a spolupracovat, tak nepřežijí ani tři tahy. Dá se to hrát klidně na prvním stupni a potom si myslím, že to mě to i osobně jako dospěláka hodně bavilo. Takže zařadil bych to kamkoliv. Teoreticky se u toho dá procvičovat téma místnosti jako dining room, gym, classroom, ale to tam není úplně primární, spíš ta hra rozvíjí tu spolupráci a komunikaci a to domlouvání, plánování společné. A jako další příklad tady mám Unusual Suspects, opět se dá koupit v českých e-shopech a zase jde o jakousi spolupráci při vyšetřování. Tady se to asi hodí spíš pro starší děti, protože na prvním stupni asi nebude to úplně učit crime and punishment, a tady ty suspects, innocent, suspicious a tady tu slovní zásobu. Jako alternativu pro mladší děti nabízím hru Kulišák. V anglickém originále se jmenuje Outfoxed, ale není úplně potřeba ji pořizovat anglicky, je tam minimum herního textu, takže klidně zakupte už tady tu česky přeloženou Kulišák a ta se
fakt dobře hraje, klidně už na úrovni školky, předškoláčků, prvního stupně. Zase spíš pro starší jsou Codenames, hra se slovy, kde se snažíte dát indicie svým spoluhráčům, a tak, aby uhádli ta správná slovíčka. Zase je důležité, že je u nás dostupná i anglická verze, případně Codenames nikoli se slovy, ale s obrázky. To je taky výborná na angličtiny. Pak je tady ještě Top 10. Super hra, bohužel nevyšla ještě anglická verze. Pokud učíte jiné jazyky, ta hra existuje v italštině, francouzštině a samozřejmě v češtině. Doporučuji zakoupit a pak si třeba vytvořit jakoby vlastní verzi do angličtiny, kde vám stačí pouhých 5 kartiček přeložit. Jo, na to, abyste si zahráli plnohodnotnou hru, stačí vám 5 kartiček, takže dát si jenom trošku práce s překladem a pak už si děti můžou zahrát tady tu fajn komunikační hru, kde říkají celé anglické věty tak zase, aby dali spoluhráči nějakou indicii. Ale už je tam, už nejde o jednotlivá slovíčka, ale opravdu o celé věty a u této hry se děti můžou fakt hodně dobře pobavit. Je tam uvedený věk 14+, ale dobré, Pavla naznačuje, že nám uniká čas. Teprve hovořím 8 minut. A další z typů je tady Yummy Yummy Monster Tummy, která taky vyšla u nás jako Hladové příšerky. Výhodou této hry je, že je kombinovaná s apkou, takže tak jak dnešní děti mají hrozně rády mobily a obrazovky, tak o to víc budou milovat tady tu hru, protože si musí položit na lavici mobil, zapnout si aplikaci a ta aplikace jim bude říkat, jaké mají hrát karty, jakými kartami musí nakrmit hladové monstrum, tak aby trefili přesně jeho barvu. Takže vykrmíte monstra barevnými věcmi, a snažíte se tomu monstru dát do huby přesně takové věci, které odpovídají jeho barvě. A vy opět musíte spolupracovat a komunikovat, nebo děti musí, a musí se snažit sdělit svým spoluhráčům, jaké mají třeba karty v ruce, jaké mají možnosti, a společně děti se snaží ten tah naplánovat, kdo zahraje jakou kartu, protože si ty karty nesmí ukazovat. To je ten point. Musí si to jenom říct. Takže díky tomu právě ta hra hodně podporuje komunikaci a spolupráci a zároveň přitom jenom o barvičkách, takže se dá hrát už hodně brzo. Tak, tady v tomto místě se už asi nebudu zdržovat. Byl by to další tip. Tuhle hru jsem hrál už klidně z druháčky, i když se na to netváří, tak jsme ji určitě hráli hodně i na prvním stupni. A více se o této hře dočtete na mém blogu, na který později odkážu. Tady jsou další typy na hry, které jsme hráli, ale možná si udělejte třeba jenom screenshot, nebo si opište nějaké názvy, ale už to nebudu dál rozvádět. Každopádně jsou to hry, u kterých se nám, taky jako fungovala komunikace a rozvíjení slovní zásoby. Tak, už bych se rád podíval na další téma a tím je, jak začít. Jak udělat první kroky, pokud třeba jste doposud hráli jenom 2-3 deskové hry, tak kam zamířit dál. Určitě dobrým zdrojem je vaše místní knihovna. My tady bydlíme na vesnici a naše knihovna nabízí asi 10 deskových her. No, takže věřím, že pokud působíte třeba v nějakém městě, tak vaše knihovna nabízí třeba 30 deskových her, užijte si z nich 1-2 a je to určitě super start. Většinou knihovnice do knihovny si nedovolí koupit žádnou nekvalitní
hloupost, která by byla ztráta času. Takže určitě dobrý start za málo peněz. Ale bych doporučil klub deskových her. My tady bydlíme na Zlínsku, jeden klub máme ve Zlíně, další v Otrokovicích, další v Hradišti, takže věřím, že i ve vašem okolí takové kluby budou. My jsme jeden navštívili v neděli, strávili jsme tam s dětmi asi 7 hodin a všechny hry nám ochotně vysvětlili v angličtině. Takže moc doporučuju, navštivte váš místní klub a můžete se tam inspirovat, najít typy na dobré hry a vlastně za nějaké mizivé vstupné získat spoustu informací a zkušeností. Dalším místem, kde začínat, jsou hračkářství a supermarkety a tam bych byl hodně opatrný, protože často nabízejí, obzvláště hračkářství, jaké, ale nabízejí průměrné tituly, které se prostě dobře prodávají a tam je nutné ověřovat online. Tady je příklad regálů v supermarketu. A jak teda ověřit hry online? Přijdu někam do hračkářství nebo do Teska, stojím u regálu a netuším, co pořídit, co si odnes domů. Určitě bych v mobilu zašel na zatrolené hry, takže googlím zatrolené hry plus název té hry, kterou vidíte před sebou v regálu a tam se okamžitě dozvíte hodnocení. Jsou to hodnocení od zkušených hráčů, nejenom nějakých uživatelů Heuréky, ale opravdu jsou to zkušení deskohráči a ty jejich hodnocení mají váhu. To samé jenom v angličtině na Board Game Geek. Takže jsou určitě dva způsoby, jak rychle a spolehlivě se dozvědět, jestli ta hra stojí za koupy. Pokud to hodnocení je 7 a vyšší, tak to stojí za zvážení. Pak, jak Pavla zmiňovala, určitě můžete jít na YouTube a například tady uvádím kanál Watch It Played, kde vám ten zkušený deskohráč předvede, jak se ta která hra hraje a vy můžete sami vyhodnotit, jestli je to opravdu ta hra, která se vám do třídy hodí. Tak, tady uvádím ještě další tipy. První z nich je nechat děti hru si osahat. To platí obzvláště na prvním stupni, kde jsem kolikrát děti nechal si s tou hrou pohrát, osahat si figurky, prozkoumat ty karty, pojmenovat si je vlastním způsobem. Děti si vymýšleli vlastní pravidla a s tou hrou se lépe zžili. Myslím, že mi to fungovalo takhle lépe, než kdybych jim rovnou naservíroval přísná, jasná pravidla. A takhle si myslím, že k té hře získali nějaký vztah. Určitě je potřeba tu hru hrát opakovaně, protože děti pak přestanou jakoby se mentálně zabývat tím, jaká ta pravidla jsou u té které hry a budou mít víc prostoru na to v hlavě přemýšlet třeba znát slovíčky a více zapojovat ten cizí jazyk. A pak jako třetí bod uvádím dát dětem příležitost hrát i mimo výuku, nabídnout tu hru třeba v nějakém klubu, družině, před školou nebo po škole, aby děti mohly hrávat i mimo výuku, víc si osahat třeba z ty herní mechanismy a ve výuce se můžou už víc soustředit potom na ten jazyk. Tak, máme za 5-6 a ještě uvedu několik způsobů, jak zapojovat hry do výuky a jde mi hlavně o ty hry, které se dají hrát ve 2 až 5 hráčích. Prostě nejsou dostatečné pro vaši 15 nebo 20 členů skupinu. A já jsem to často dělal tak, že jsem si 15 členů skupinu rozdělil na 3 5 člené a pak jsem mi mohl každé té menší 5 člené skupině nabídnout jednu deskovou hru. Teďka na tomto slajdu uvedu způsob, jak teda hrát všichni společně. Jednak Pavla třeba uváděla ty Werewords. Uvedli jsme si Unusual Suspects, Pavla mluvila o Peppa Pig nebo o tom Genially. Jo, dá se to hrát prostě s celou třídou všichni najednou. Tak zase všichni společně, v případě, že máme více kopií stejné hry.
Takže bychom měli třeba dvě, tři Jengy, nebo například tady uvádím nějaké populárnější hry, které by děti třeba mohly doma mít, takže se můžete zeptat svých studentů. Pokud dáte dohromady třeba tři Dixity nebo tři Carcassonne, tak by se to dalo hrát ve třech paralelních pětičlenných skupinách zároveň. Další varianta, zase hrát všichni společně, ale tentokrát díky Steamu nebo mobilu. Steam je webová aplikace, která nabízí hraní deskových nebo i jiných her virtuálně. Takže to předpokládá, vidíte screenshot z hry Settlers of Catan, Osadníci z Catanu. A předpokládá to, že děti by teda měly vlastní zařízení nebo hrály někde v IT učebně na počítači. Přínos to může mít v tom, že děti se pravidla k té hře naučí jako celá skupina na počítači a pak už můžou tu hru hrát fyzicky v dílčích skupinách ve třídě. Našel jsem, že tyto hry by měly být k dispozici bezplatně na Steamu. Další možnost je zase zahrát si ty hry nejdřív na mobilu a až potom je hrát zase fyzicky ve třídě už v nějaké dílčí skupině. Zase tady máte výčet nějakých her. Ty mobilní verze jsou tady za ty poplatky s tím, že Catan a Dixit by měly být zdarma, takže taky určitě dobrý začátek. Další možnost, jak zařazovat všichni společně, ale jeden celý tým zastupuje jednoho hráče. Tady vidíte příklad hry Wingspan na křídlech. Je to už malinko složitější hra, je tam více slovní zásoby a proto může být na místě, aby jeden hráč měl za sebou celý tým. Třeba z nějakého poradce, nějakého překladatele, někdo, kdo bude hlídat soupeře, jestli třeba dodržují pravidla. Může tam být další hráč. Tady uvádím v levém dolním rohu slajdu nějaké příklady rolí, které děti ve vašem týmu můžou mít. Jeden tým zastupuje celého hráče a v tom týmu je například kronikář, který zapisuje průběh hry. Je tam třeba ilustrátor, který ten průběh hry zakresluje jako komiks. Může tam být překladač, který googlí neznámá slovíčka. Já toto nabízím už u nějakých pokročilejších her, které tady máte napravo ve výčtu. Další možnost, jak zařazovat hry do výuky, je dělit tu třídu díky alternativní práci. Já jsem to dělal třeba tak, že jsem s jednou skupinou hrál deskovou hru a společně jsme se ji učili, zatímco zbytek třídy měl zadanou nějakou jinou práci. Mohlo jít třeba o nějaký reading writing, ale taky mohl ten zbytek třídy třeba připravovat prezentaci k jiné deskovce. Nebo, tak jak uváděla Pavla, studovat pravidla k deskové hře z nějakého YouTube kanálu. Tady to mám znázorněné, jak ty skupiny můžou paralelně pracovat. Jeho zelená skupina hraje nějakou novou deskovku se mnou, učíme se pravidla, zatímco další děti z té třídy mají zadané jiné aktivity a tohle se děje souběžně. Tady jenom příklad, nějaké follow-up aktivity, kde děti potom, co si zahráli bang, to bylo teda na táboře, tak k tomu vytvořili video, kde stvárňovali přímo ty postavy z té karetní hry. Takže jenom jako takový nápad, nezůstat jenom u hraní té hry, ale potom ještě navazovat nějakými dalšími malými projektíky, aby se to ještě víc prohlubovalo. Tak a potom, až bude mít vaše skupina naučeno několik her, budou schopni je hrát samostatně, tak můžete dojít do situace, kdy máte třídu rozdělenou třeba na tři skupinky a každá z nich hraje jinou deskovku.
Tak už se blížíme do finále. Už se začíná odhlašovat, naplnili jsme čas a já tady jenom uvedu nějaký konkrétní příklad. Předpokládám, že jsem učitel Klilu a chci si najít nějakou deskovku a hledám Science in English. Jo? V první řadě bych si dal pozor na takzvané výukové hry, které se jako chvástají tím, že patří do školy. Radši bych šel po hrách čistě hráčských, ale s odpovídajícím tématem. Takže bych googlil například Board Game Science a pak bych ověřoval ty nalezené typy zase pomocí zatrolených her a Board Game Geek. V třetím bodu jsem dostal na Google výsledek a po vygooglení Board Game Science mi vyšly typy, že bych mohl vyzkoušet Wingspan, Cytosis, Ecosystem a tak dále. Tak jsem se na ty hry konkrétně podíval a našel jsem, že vlastně tyto navržené hry mají krásné, vysoké hodnocení, že je anglická verze dostupná k zakoupení u nás a ta cena bohužel vyšší 1500. To platí i pro Wingspan, velice populární deskovka, vysoké hodnocení a zase dostupné u nás i v angličtině. No a takhle jsem postupoval v tom hledání dále a zjistil jsem, že teda všechno jsou hry s vysokým hodnocením a odpovídající cenou, která ale za to stojí. Kdybyste po tady těch všech typech a radách nevěděli ještě jak dál, tak můžu doporučit tady ten článek na NPI. Zároveň v druhém bodu vidíte odkaz na katalog Mindog, který je sice 6 let starý, ale přehledně shrnuje základní deskovky a popisuje jejich princip. Takže pokud se potřebujete rozkoukat a získat nějaký nadhled, tak to může být dobrý začátek. Taky v třetím bodu bych vás rád odkázal na můj blog, který se sice tenkrát věnoval bilingvní výchově dětí, ale zrovna v tomto konkrétním příspěvku najdete tipy na některé deskovky a jejich použití v angličtině. A pak ve čtvrtém bodu modrém vidíte odkaz na facebookovou skupinu, která se jmenuje Deskovky pro tři bratry. Můžete si ji rovnou vyhledat, stát se členem a tam jsou stovky, v dnešní době asi tisíce lidí, kteří vám ochotně rádi poradí a dají tipy. Jo, takže s jakoukoliv otázkou, když tam přijdete, dostanete hromadu odpovědí. Tady jenom, jak vypadá ten blogový příspěvek. A takhle vypadá ta facebooková skupina Deskovky pro tři bratry. Že něco takového byste měli vidět, pokud máte zájem se stát členem. Tak tento slide by vás mohl navnadit na nějakou diskuzi, pokud máte ještě nějaké otázky. Tak jsem tady vybrainstormoval nějaké obavy, které byste mohli mít, než budete zařazovat deskovky do výuky. Tak určitě neváhejte a pište do chatu. A ještě v závěru bych rád poděkoval těmto lidem, kteří právě přes skupinu Deskovky 3x3 nebo jinde s námi sdíleli nápady na dnešní deskové hry. S Pavlou bychom vám rádi oba popřáli příjemné hraní. Budeme se těšit na viděnou u dalších webinářů a v dolní části můžete vidět kontaktní údaje na nás oba. Děkujeme, že jste to s námi vydrželi až do teď. Jo, ještě mě tady někdo upozorňuje, že jsou tady dva dotazy. Tak podíváme se na vaše dotazy. Prosím, můžete na konci říct, co lze hrát i s malými dětmi první stupeň? Mm-hmm. Jak jsem říkal, s malými dětmi jsem třeba úspěšně použil Galaxy Tracker. Napíšu klidně do chatu. Zároveň byl zmíněný ten Kulišák,
kde se teda hledá chabel, ale je to opravdu hra mířená na maličké děti. Možná nějaké tipy od tebe? Já bych na tom prvním stupni upravila nějakou hru, klidně tu Jengu. Dáte tam třeba úplně základní, klidně obrázky, že se podle čísla té kostky, té Jengy, vytáhnou nějaký obrázek, který musí, který třeba musí popsat, nebo klidně, když byste chtěli použít tu pepinu, oni tam můžou popisovat třeba jenom slovíčka, která znají, jo. Já na prvním stupni teda deskovky s dětma nehraju, já to spíš upravuju na jednodušší aktivity. No, takže úplně jako konkrétně příklad deskovky, která lze vzít takhle hotová a převez na první stupeň, to asi nemám. Mm-hmm. Jestli má někdo tady četu, tak klidně možná. Ukazuju to Yummy Yummy Monster Tummy kolem 400 s využitím aplikace. Moc pěkná. To bylo na ty barvy, míchání barev. Míchání barev. Mm-hmm. Kudecí olympiáda. Tady v té konkrétní deskovce hodně slovní zásoby ohledně Velikonoc. Proto jsem nabízel ten slide, kde si ty kartičky vytisknete sami. 12 kartiček, každou ve třech kopiích. Ale hrajete podle pravidel kuřecí olympiády. A potom tady máme druhý dotaz. Mohla bych vás poprosit o návod, jak využíváte Dixit? A pravidla vůbec neznám. Ta pravidla jsou, nebo takto, já nejdřív odpovím, jak jsme využívali Dixit kartičky. Třeba to je inspirace z jednoho semináře, který vedl Broňa Sobotka. To bylo na running game, to znamená, jsou dvojice žáků, karty, my to třeba hrajeme ve škole na chodbě, protože je to dlouhé, běhá se tam dobře. Jeden žák běží na konec té chodby, kde jsou poskládané ty Dixit kartičky, vybere očima ten obrázek, běží zpátky, popíše ho svému kamarádovi anglicky a ten kamarád musí běžet na konec a ten správný obrázek najít a takhle se vlastně běhá nahoru a dolů, vždycky jeden ten obrázek popíše a ten druhý ho musí najít. A když ho netypne správně, tak zase musí běžet zpátky a přinést jiný obrázek. Můžou ty kartičky brát jenom jednu v tom každém kole, kde se běhá. Takže třeba to byl příklad té běhací hry od Broni Sobotky. Mm-hmm. Zároveň si můžete stáhnout aplikaci Dixit World, která vás vlastně těmi pravidly krásně v tutoriálu intuitivně provede. A možná by to byl i dobrý start pro děti ve třídě, že si ten Dixit nejdřív ošahají přes aplikaci a až pak si ho můžete zahrát fyzicky nebo zvážit, jestli ho vůbec zakoupit jako karetní hru. Je tam ještě nějaký dotaz? Já myslím, že ten chat vidíte všichni, tam celý někteří kolegové. No, typy na ten první stupeň, takže ovocná zahrada, čtučnečí závody, ale to je všem, takže to vidíte všichni. Mm-hmm. Takže díky všem kolegům za typy na první stupeň. Jo, myslím, že i když ta ovocná zahrada už dneska u nás jde koupit, nebo se dřív kupovala z Rakouska, ale teďka už to nabízí Agátin svět a podobné obchody. Tak doufám, že jsme to teda všechno zodpověděli. Víc dotazů tady nevidím, takže ještě jednou děkujeme všem za pozornost i tady za ohlasy v chatu a jsme rádi, že pokud vás to aspoň trochu inspirovalo a pokud se vám webinář líbil. Děkujeme za pozornost a přejeme krásný večer.